Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u pátého a posledního videa ze hry Don't Starve. Na tuto hru jsme se podívali pětkrát, celkem pět pohledů a já myslím, že to stačí. Pět videí na jednu hru je takové už celkem dost, více už bych vážně nechtěl. A taky, ze hry jsme ukázali spoustu, proto myslím, že už není důvod, abychom ukazovali nadále. A taky ten důvod, že jsem tady byl, kácal jsem si stromy a z ničeho nic se objevil... Kde pak ho máme? Někde tady určitě bude, tam je nahoře. Tento gigantický, obrovský, škaredý vandrák strom. Neumíte si představit moje zděšení, opravdu jsem se lekl, vzhledem k tomu, že jsem to opravdu nečekal a hru jsem delší dobu nehrál, tak jsem pomalu nevěděl, co mám dělat, trošku jsem zazmatkoval. No a nakonec tento týpek se mě pokusil zabít. Oh, oprava, tento týpek mě zabil. Jak můžete vidět moji sochu na oživení, tak to stála svému smyslu, bohužel. Takže já jsem se rozhodl, že tuto sérii ukončím dříve, než zemřu, protože kdybych měl zemřít, tak já se asi zblázním, protože kdybych měl natáčet znova nějaké video, 29 dní ve hře, to už je opravdu moc. A já už nemám v plánu nějak rozehrávat tuto hru znova v nejbližší dohledné době, a proto jsem se rozhodl tuto sérii uzavřít a už nás čeká jen flashback. Nyní se podíváme na pár prvků, které samozřejmě přibyly v nedávném patchi. Čekaj, teďka se najíme, protože už budeme hladovět, abychom nedostali názvu této hry. A my nechceme starvnout. Tak, uvaříme si masíčko. Výborně, a teďka uděláme úžasnou věc. Vezmeme vajíčko a položíme jej hned vedle ohně. A ono by se teoreticky, hypoteticky a všecko, co končí na icky, vždycky vylíhnout. Jen se líhni. A taky někdo řekl, že když dám... Tady taky strom, tak on by se mohl proměnit v uhlí, což já nevím, což může být dost dobrý kec. Ale já si nejsem, no zkusíme to, za každý pokus to stojí. Tak, to jsem nechtěl, nevadí. Tak, líhni se, jen se líhni. Tak, doufám, že mi ten oheň vydrží do konce dne, protože já bych byl velmi nerad, pokud bych musel teďka v noci kácet stromy. Jednak je šance, že vyleze znova ten hnusný vandrák strom. A jednak je možné, že bych se úplně ztratil a kousil by mě někdo do zadku. A to by nebylo vtipné. Tak, prázdný, tady taky nic není, to je smutné. Já už nemám ani zbroj, pomalu ani... No, zbraň mám, díky bohu za to aspoň. Tak. Jen se líhně, počkáme do rána, uvidíme, co se bude dít. A mezi tím si uvaříme ptáčka, zavřete oči, ochránci zvířat. Neuvaříme si ptáčka. Tak ho položím. Ahoj ptáčku, já tě zabiju teďka. Tak, dramatická hudba. Uvaříme si papáníčko. Teď přece jen máme trošku hlad, umřeli jsme a když člověk umře, tak mu to vždycky tak vyhladový, znáte to? Teda, snad. Tak, a teďka už mi ten oheň dohořívá, naštěstí už za chvíli bude den. No a jak tak na to koukám, tak se nestalo uhlí. Uhlí se taky stát nemá takto. Uhlí se děje trošičku jinak, pokud si pamatuju ze školy. Já tady žádné dinosaury nemám, což je trošku smutné. A právě se namrznívá. A pozor, pozor, pozor. Pozor, něco se děje. Mám to nechat ležet, nebo? Něco tady... Co to jsou za zvuky? To vajíčko? Dobře, vajíčko, vylíhni se mi. Ještě to necháme. Musíme muset na potravu, ježišmarja. Mám, dobrý, mám. Tak já zkusím pokácet další strom, já tomu nevěřím. Já věřím, že mi zase někdo sní, tak já zkusím... Doufám, že ne. Doufám, že nepřijde ten hnusák vandrák strom. Pokud ano, tak to bude velmi krátké video. To bych byl velmi nerad. Dobrý, vypadá to, že ne. Tak co, líneš se? Uděláme si, kde je náš hlavní nepřítel a nyní tak trošku přítel. Už mě nechce zabít, díky bohu za to, protože já bych nevím, co bych s tím dělal. Asi bych se s tím musel vypořádat. Díky bohu za tu sochu. Tak co? Jo, takhle, já jsem si to vajíčko uvařil. Takže já jsem ho možná měl. Dobrá, zkusíme to znovu. Ne, nevadí, skočíme si pro další. Doufejme, je tam ještě jedno, jsou tam spousta, dobrá. Jídlo máme, dřevo, no. Kácíme si trošku dřeva, tenhle strom je jak moc velký, do toho nebudu majza, protože já nevěřím tomu, že z velkých stromů se můžou stát zlý velcí pánové, oskoušeno. Tak, čtyři, no. Takových pět dřev, kdybych měl, tak bych byl spokojený.
Tak, žádný velký strom mě nechce zabít, díky bohu za to. Už jsem trošku paranoidní, kdykoliv se ten strom pohne, tak se ucuknu. Ale naštěstí se nic neděje. Tak králíčci, no, to je dobré. A teďka budeme asi útočit na toho velkého dvouokého, no respektive jednookého a dvounohého vandráka. Ale nového taky určitě možná. Ten černý pták mi tady vážně štve, já totiž nevím, co on po mě chce. Vždycky, jak tady jdu, tak on přistane a dá mi trošičku zrní, ale já to zrní a je to tady. Ahoj ptáčku, jednou tě zabiju. To nebyla výhruška. A tady. Ahoj, velký zlý okatý páne. Neboj se, já ti jsem ti nepřišel ukrást vajíčka. A dobře, tak přišel. Odhalil jsi mě. Au, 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 ježiš, vlastně já nemám to. Ne, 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 já nemám zbroj. Teď asi musím uklidnit. Evidentně toto video bude kratší, než jsem čekal. Mnohem kratší. Sakra. Nevadí, umřel jsem, to je cílem hry, 29 dní a odemkl jsem si novou postavu, takže se podíváme na to, jak vypadá ta nová postava, nebo respektive v čem je úžasná. Ne, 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 pozor. Save and quit. Řekl jsem pryč. A dáme si play, ale já chci new game. Ano, ale já chci holku. Ježišmarja. Imunní vůči ohni. Cože? Uvidíme, co udělá ona. Těžko říct, já nevím. V každém případě jsem umřel. Nevadí. Vím, už, znám. Takže počkáme na noc a uvidíme, co dělá tato paní. Jestli je nějaká pyromanka, tak to bude velmi vtipné. Je to zase stejné? Ano, mělo by to být zhruba stejné. Ona mluví dokonce jinak. Předtím to bylo, jak kdyby člověk hrál na takovou větší píšťalu. Každý hudebník mě teďka virtuálně zastřelil. A tato je taková menší píšťalka. Písk, písk. Dobrá. Je to holka. Má tenčí hlásek. Co je to za podivnou zem, kde všichni mluví píšťalkou? Jak asi vypadá jejich nákupní centrum? Asi něco jako orchestr. Zajímavá myšlenka. V každém případě musíme se připravit na noc, protože... Brkev. Protože v noci to bude vtipné. Kytička, ta tu nebyla dříve, nebo byla? Jo, byla. Vezmeme si mrkev. Tohle holka je totiž vegetarián a ona odmítá jíst maso. Proč? Prostě jsem to tak řekl. Takže hledáme šutříky, abychom mohli vytvořit sekiru a následně oheň. Kde pak je nějaká sekira? Kde jsou nějaké kameny, bože můj? Tady. A slyším vosy. A pavouky, dobrá, ale já chci vosy. Vosy budou tady vlevo, že? Bzzz, nechte mě být. Já jsem váš přítel a vosy neutočí, pokud neutočím já, pokud se napletu. Což je dost dobře možné. Utvrdíme si sekirku. Oh. Není to nový design těch zbraní? Respektive... Je možné, že se pletu. Tak, sníme si borůvku. Tak, hezky. Ukácíme strom. Běda, jestli na mě ten strom vyskočí a kousne mě. To já budu fakt smutný. To bude double kill v jednom videu a za to je dvojnásobek goldu. Uvidíme. Tak, super, vypadá to, že na mě nic neskočí. Tak, máme jakousi třetinu dne za sebou. Mě by zajímalo, co ta holka bude dělat v noci, jestli bude rozdělávat ohně kolem sebe, libovolně pálit všechno poblíž. To by mohla být velká sranda. Těžko říct. V každém případě mi chybí velice málo, abych se odemkl ten poslední charakter, což nevím. Nevím, jestli se k němu v nejbližší době dostanu, protože hry už mám tak trochu pokrk, protože jsem umřel. Tak blbý ještě k tomu, že mi to nedošlo, že nemám zbroj. Kdyby jsem měl zbroj, tak bych nezemřel a v tomhle momentě bychom měli zhruba vajíčko. A kdybychom měli vajíčko, tak bychom měli malinkatého jednookého, chlupatého, dvojnohého, hezkého padoucha. Říkali bychom mu Ferda. Bohužel, jsem umřel, nevadí, je třeba se s ní smířit a vytvořit si ohniště. Dobře, co potřebuji na ohniště? 12 šutrů? Kde mám vzít 12 šutrů, prosím tě? Jo, já potřebuji najít velké šutry. A velké šutry, pokud se nepletu, byly uprostřed mapy. Vytvoř ten krumpáč. Bohužel není diamantový, ale budeme se s tím muset vystačit. Já věřím, že ze hry jsem neukázal spoustu věcí, jako třeba ty bůvoly nebo nějaké si farmy na nesmysly, ale já jsem na to zkrátka nenarazil. Tyto světy jsou udělané tak, že pokud chci najít nějaký svět, tak mi to trvá neskutečně dlouho a potřebuju kemp, abych se dostal na nějakým... Tady jsou šutry. A abych se dostal do nějakého místa, kde bych prostě tam... Cesta je dlouhá, nevydržím přes jeden den. Tak už mám vážně jenom 50% sekiry, no bože, z čeho to je, z plastu? Takže nevím, no, asi si vygeneruji příště novou mapu a budu doufat ve větší štěstí. Kolik potřebuji? 7 říkal. Kdo to říkal? Kdo to říkal, tak ten kecal. Potřebuji 12.
Tak už se nám začíná lehonce, ale vážně, vážně, jenom decentně smrákat. Tak. Vezmem si šutry, to mě trošku mrzí, že jsem umřel, no tak. Ale mi to vůbec nedošlo, nevadí. Tak hezky. Potřebuji 12, už mám 4 nebo kolik, ne počkat. Ne, 9, pardon. A tohle je to poslední, takže si vytvoříme ohniště. Důvodem, proč se vytvářím ohniště, je, že ohniště dokáže pojmout větší ohně. A pokud dokáže pojmout větší ohně, tak dokáže ten oheň hořet déle, což je tak trošku logické. Vytvoříme si ohýnek, jak by řekli lidé z Prahy, vohýnek. A teďka pokácíme ještě jeden pro jistotu strom, protože za chvíli nám začíná noc. A my teprve uvidíme, co tato postava skrývá za tajemství. Bože můj, to je sekira k ničemu, 35%, to jsem si vytvořil před necelýma 3 minutama. Hrůza. Tak, máme pár borůvek, tak si uděláme, to nejsou borůvky, to jsou bobule, bože můj, někdo to psal v komentářích, bobule. Takže si z těchto, ježiš, já jsem se lekl. Jeden mrňavej, respektive nemrňavej, ahoj, nedáš si pečené borůvky? Delikatesa. Tak ne, ale jsou skvělé zvuky, dělá úplně úžasné zvuky. Bobobo, dobrý, bude zatím stačit. Tak jo, pečené borůvky, dáme si večeři, to bude trošku taková dietní večeře, ale naše holčička, jak už říkám, drží takovou masovou dietu, ona je vegetarián, proč? Proti zabíjení zvířátek je proti jejímu přesvědčení, tak. I need fire. Tak budeme fireovat. Hej, kdo se schoval? Hej, vylez! Já jsme chtěli být kamarádi. V noci bude rozdělávat ohně. Já jsem tak zvědavý, co ta holčička skýtá. Třeba vůbec nic, třeba jsem to blbě přeložil. Třeba za jakých podmínek se něco děje. Je to možné. A je to taky nemožné, uvidíme. Vezmeme si ještě mrkvičku, uděláme si vařenou mrkev. Bohužel polévku nemám, ale vařená mrkev je prý zdravá na oči. A vzhledem k tomu, že ta holčička má jakési oči. No, řekněme, že to vypadá, jako by jela na nějakých velmi drsných drogách, tak mrkev jenom prospěje a ještě k tomu vařená. I když teoreticky měla být syrová. Ale ze syrové no, uvidíme. Tak, a za chvilku nám začíná noc. Najíme se mrkvičky, oči jsou stále stejně hnusné, takže si jen tak zkrato chvíle zničíme tenhle kámen a začíná noc. Správná zábava, zapalování věcí v noci. Tak, noc. Vůbec nic se neděje. Vůbec nic se neděje. Ale absolutně nic. Ale absolutně nic. Možná jsem to špatně pochopil. Pravděpodobně jsem to špatně pochopil. Ale to nám stačilo. Aspoň mě. A doufám, že vám taky. Pokud se vám tato hra líbí, samozřejmě budu velice rád, pokud si ji zakoupíte a pokud mi dáte o tom vědět. Protože já se snažím, aby lidé přestali krást hry a stahovat je na různých fórech, ale zkrátka, aby podpořili vývojáře, protože to si vývojáři za vytvoření takové hry zaslouží. Já vám teda mnohokrát děkuji, že jste se mnou vydrželi celou tuto sérii. Doufám, že se vám tato série líbila a velice brzy můžete očekávat flashback. Pokud se vám teda tato série líbila, můžete mi dát vědět komentářem, soukromou zprávou, lajkem nebo odběrem. Já budu velmi rád za jakoukoliv z těchto věcí a mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a poděkovat vám, že jste se mnou vydrželi dívat a taky doufat, že se uvidíme u dalšího videa.